Dobrý den, dámy a panové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Dead Space 3. Měli se skončit tím, jak jsme tady se setkali s Ailey. A jak nám řekla, že vlastně hledá něco ohledně těch markerů tady. A jak si můžete všimnout, tak já mám trošku jiný oblek než předtím, protože mně se bohužel stalo, že jsem nahrával, ale nenahrával. Takže já tady to vlastně natáčím už po druhé, takže já mám tady ten oblek, protože už jsem se dostal k té části, kde si můžeme i oblek vybírat, to je jedno. To je zatím budoucnost pro nás, nebo respektive pro vás, já už to samozřejmě vím, ale my se podíváme tady do té lavice, protože já jsem si to sliboval, že my se podíváme na tu výrobu zbraní, že hlavně se podíváme, jak to tady funguje, že se to nějak přečtu, ale bohužel se mi to nějak nestalo, abych se na to podíval, nebo neměl jsem to čas, respektive jsem to podíval, takže tady nic zvláštního, není trezor. Wow, tak koukám, jakože toho máme fakt hodně lékarníček, což asi zatím asi nepotřebujeme. Takže na to jsem se opravdu zapomněl podívat, ale ono existuje určitě nějaká videa a ztratili se spojení s EA. Koho to zajímá? Bože můj. To zase Origin se tady blbne malinko. A buď se můžu podívat na YouTube, že určitě budou nějaké tutoriály, anebo i přímo na stránkách Dead Space 3. O tom vím, že tam něco bylo. You give up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Perfect. Now what? Ano, my Ailey stále milujeme, pravděpodobně. A Norton ji asi taky miluje. Může jako už ven. Co to je? Ajaj. Co nějaký chapadlo? Hele, tam něco je. Počkej, rozsel to. Bezva. Tak, počkej. Nějakej, někdo po nás jde tady? Někoho slyším. Počkej. What? Jsem někoho slyšel tady běhat? Ne? OK. Tak tohle dáme dolů. Počkej, dolů. Chytni se, děkuji a teď to roztočíme. A co se stane? Někdo po nás jde teď. Někdo po nás jde? Céčkem, jo? Ještě se tak trefit, že jo? Bezva. Tamhle, už to vidím, už ho vidím. Někdo mi tam psal do komentářů, že to nejsou děcka. Ale že to jsou nějaký psy, nebo kočky, nebo co, to už si teď fakt nepamatuju. Mě to prostě, hned jak jsem to viděl poprvé, tak mi to prostě přišlo jako děcka ze dvojky, no. Tak, ještě někdo po nás vyběhne? Nebo můžeme v klidu pokračovat? Ta hudba je pěkná, tyjo, tohle, co hraje v pozadí. No jo, tak to bylo tak jasný, že po nás někdo půjde. Zvedneš se? Ne, už ne. Tak, to roztočíme znova. Jde připadá jako boss fight tohleto, kdyby jako třeba byl. Ale tamhle vidím pána. Tyjo, oni běhají jako docela rychle, tyjo, to se fakt musí nechat. Tam se nezvedne. Už ne, děkuji. Tak, hele, počkej, tohle musíme zničit. Tak. Nice. Dělej dupni na něj. Zvedneš se? Ne. Tak, teď mi něco dal, což, počkej. Aha, jsme si, že jsme to sebrali. What? Hele. Tamhle běží neřád jeden, počkej, já ti dám. Tady na mě běhat a zkoušet něco na mě. Ajaj, já se to nevšim, děkuji. Bezva. Ještě někdo? Ne. Takže tohle dáme dolů. A dělej. Nice. Hele, pán. Juhu. Jo, ty se chceš ještě zvednout, jo, na to ani nemysli. Bezva.
Vlastně můžeme takhle mlátit, že jo. Ty, Izzy má docela sílu, že takovýhle chapadlo, nebo co to má sakra bej, že dokáže takhle odhodit. Ajaj. Hele, pán. Čau. Super. Tak, nejpáme tudy. A jdeme dolů. Tak jinak bych chtěl strašně moc poděkovat za 4000 odběrů, což je pro mě úplně neskutečný číslo, za co jsem opravdu strašně rád a všem do jednoho děkuji. A za ty 2 roky působí na YouTube, no necelý 2 roky, tak získat 4000 odběrů, to je úplně úžasný pro mě. To jsem fakt strašně rád, takže my musíme tamhle. OK, ale musíme se hlavně bacha na tohle. Tak, tady ještě druhý, bezva. Uf, už jsem myslel, že nás to rozšmelcuje, to by opravdu nebylo dobrý. Isaac Carver. All secure here. All the others still live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. Já nikdy nikoho nechám čekat, to se nemusíš bát jako. Tak. Nic, OK, nevadí. Ale se nám to pěkně ukládá. Já jsem to nelíbí. Pane. Zabij ho. Nice. Druhý. Ne, nabíjej. Co mám mačka? Ečko, mačkám Ečko. Wow. Nikoho slyším ještě. Ne. Uf. Wow. Tak, to teď bylo těsný, jako. Ta noha ne. Ale spadne sebe něco? Jo, něco sebe spadlo, nevím co, ale děkuji. Hele, tamhle je nějaká... Co v tom je? Konektor 10. OK. A to dělá, co to je. A to dělá, co chce, ale to je jedno. Electrical Engineering Interface. Aktivovat. What? Co to je? Jaj. He? Hele. Aktivovat E. Co to je tohle? Nějak nechápu. OK, něco to dělá tohleto, ale nevím absolutně co. Je jako nějaká minihra nebo co? OK, ať to udělalo co chce. No, nebudeme to řešit, nějaká minihra to pravděpodobně byla asi. Tak. My jdeme teda nahoru, pravděpodobně. Podle toho, jak zkouknul tuto šipku, tak nám to ukazuje nahoru, takže asi pravděpodobně jdeme někam nahoru. Ta krv se mi nelíbí tady. No ta trofej ne, tady. OK. Ajaj. Ale tam je nějaká slečna. Nothing, everything's fine. Everything's fine. Ellie, the Admiral was obsessed with making a key. A key to what? Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my God. She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld. You have got to be shitting me. Marker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Přidán úkol, připojte se k posádce. Energie na Ranoak je obnovena, Ellie v bezpečí, čas naplánovat další krok. Takže jako to mi chce říct, že to Tau Volantis je domovská planeta v uvozovkách Markru a že admirál, tam byl admirál a mluvili v ženském rodě. Což mi přijde trošku divný, protože
Já myslel, že jakože je admirálka, nebo jestli v češtině fakt neexistuje jako ženský pojmenování pro admirála. Tak to netuším. Ale to je nějaká ta zase nějaký audiolog. Damn it, Marjorie. I'm risking a lot of brave men and women down in that ice cube. Soldiers that could be fighting the war back home. Now can somebody tell me, for the love of God, what the hell we're looking for? We are looking for hope, General. Oh, good God in heaven. Support for the war and our ability to fight it are dwindling. We are out of resources, we are out of public approval, and we are out of time. Just answer my question. What are we looking for? Markers. You must be joking. No, General. I'm not. I will be sending Dr. Serrano to your quarters to give you a full briefing. You must be out of your goddamn mind. General, you are dismissed. Okay. Že ona jako vyposedla v hledání těch markerů, pokud jsem to správně pochopil teda. Tak, kam je musíme? Tamhle, tak to je jasný. No on tady asi i na cestě ani není. Crack down a scrapped transport shuttle called the Crozier. If we can get it spaceworthy again, we can use it to reach the planet's surface. No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here. Damn it, Robert. If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it? In the biggest ship of the fleet, the Terra Nova. But it's a long walk. Well, they must have had some way to travel between ships. If there's a way, we'll find it. OK, takže my musíme teda, nebo veškeré ty věci by měly být na Terranově. A musíme se tam nějak dostat pravděpodobně. Ajaj, ten zvuk se mi nelíbil. Haló? Hele, tady co je. Šrot, somatický gel. Dobře, děkuji. Jo, tamhle, jasný. Jo, vlastně tady jsme přece před chvíličkou byli. Ale zase tady můžeme to sebrat. Mně přijde jako kdyby se to tady furt znovu objevovalo. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. When the black marker was exhumed on the Earth in 2214, it defied our understanding of science. It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times. There was an effort to replicate the marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy for ourselves. Imagine our surprise when we learned they are not sources of energy, but receivers of it. Via carrier wave from somewhere deep in space. Triangulating this marker signal revealed a previously undetected planet, now known as Tau Volantis. We hope to find the source of this signal and finally harness the energy for ourselves. And if this works, it could mean a better future for all of us. General, thank you for your time. Good afternoon. OK, takže chtějí tomu generálovi prostě naznačit, že opravdu, nebo chtějí říct, že ten Tau Volantis je právě ten ta domovská planeta těch markerů a že marker nevytváří energii, ale přijímá energii právě z této Tau Volantis. To jako máme tady toho hodně. Ale fakt jako nepotřebujeme nic. Dobře. Máme všeho hodně. Oči, co to je, co to je, co to je, co to je? Fuj, to se mi nelíbí. Je to, že nejsi mrtvej, teď jo. Hele, tamhle. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Pust, dělej výstřel. Ne, au. Nice. Fuuu, jak mu to utrhne hlavu, ne. Je to mrtvý? Jo, už jo, zapal pámbu. Ne, ještě jo. Tak pojďte chlapci. Ne. Je to mrtvý? Jo, bezva. Tak, nabijem. Tyjo, to jsou šoky tohle. Tak se doplníme, máme hodně lékárniček, takže se proto musíme bát, že by nám nějaké chyběly. Nic, OK, kam mám jít tamhle. No, on tady nikam jinam nevede, že jo. To se mi strašně líbí, tohle sto.
Wow, moc pěkný, fakt se mi to líbí. Ale by mě zajímalo, když se dostaneme na tuto Volantis teda jako. Máme ji tam, ok, takže pojďme sem. Hele. Polovodič. Tak, tady jsou zase nějaký skříně. Z pána nic nevypadlo a nic jiného tady není, že ne? Ne, nevadí. Tak, půjdeme tudy, kam máme jít, respektive. Haló? Kuk. Ne, nikdo. Co velký tady, ty jo. Hele, ukládání vezva. Hele, Avery. Ahojky. Isaac, there you are. Where is everyone? Finding a way off this wreck. Santos, tell him what we found. Of course. We found a little maintenance craft. A skip. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the outermost ships. Here, I'm sending you the coordinates. Now, let's get the shuttle so we can head home already. Robert, we are not going home. Hey, hey. We'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this skip. OK. Takže my musíme tamhle. Přidán úkol. Dostaneme se k Terranově. Raketoplán, který vydáme, se nachází někde v obřím hmotném urychlovači jménem Terranova. Vypadá to, že nahození energie na Ranavake také aktivovalo majáky skipu. Transportní sítě flotily mohou ho používat přenosu mezi loděmi. OK, whatever. Tak, počkej, tam bylo něco. Našu Bčko a pravý tlačítko a pravou nebo kolečko myši, tak mi to ukáže i lavice. Nějak to nefunguje. No, se nemáme lavici tady, že jo. Tak. Zkusíme si i něco vyrobit taky. Já jsem říkal, že bych si chtěl něco zkusit vyrobit. Ty jo, my toho máme, jako fakt co s tím budu dělat. Přinouším bychom to prodali, ale zase jsem to tak nechce prodávat, protože... Třeba se mi to bude pozdější části hodit. Vylepšení zbraní. Konstrukční plány. Základní provozová pistole. To my máme, že? Ježiši Kriste. To je jako hodně těžký tohle. Levý slot zbraně. Výdavné moduly. Kuželový rozstyl. Ježiši, co to je tohle? Tak v tomhle to se fakt nevyznám, tohle na mě moc složitý, jak jsem říkal, pravda, já se musím podívat na nějaký návod. Aby jsme se něco pěkného taky mohli vyrobit, když jako ze začátku toho teď nemáme tolik. Tak. Tady si můžeme měnit obleky, OK. Takže to je ten první, který máme, to je z té limitované edice, kterou mám, a pak tady je ještě, to je ten oblek svědka. Tohle je ten náš základní. A pak je tady ještě oblek prvního kontaktu. Unikátní Eva oblek byl vytvořen Scarf, prostřední jeho střetnutí s cizími entitami, je potažený zlatem, aby poskytoval ochranu proti dlouhodobému vystavení. Tak to zkusíme obléknout. Tak ten vypadá úplně příšerně, necháme si ten oblek svědka, myslím, že. Ten podle mě vypadá teda líp. Ale co je tady taky super, že my si můžeme i vylepšovat ty obleky. Ale nevím, jak to... Rick, zavýší vaše body o 25 bodů, tímto zavýšuje vzduch o 60 sekund, tímto posílíte svou zbroj o 5%. OK, wow, to je za pěkně drahý, ty jo. Když tak, já si to asi nebudu vylepšovat, jestli byste mi napsali prosím do komentářů, jestli... co se vyplatí víc. Jaký ten... Oblek se vyplatí vylepšovat, protože opravdu nechci si vylepšit nějaký oblek a pak bych zjistil, že vlastně vůbec není dobrý, jo, takže pro ty, co už to hráli nebo dohráli, tak jestli byste mi prosím poradili v komentářích, byl bych velice rád.
Why are you contacting me on a private channel? Because I need to know if you're on my side. We're taking sides now? I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this. If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this. Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. You think you and her... Yeah, we'll forget it. She's over it, all right? Si o sobě Norton docela myslí, ne? Jako on si myslí, že jako když on jí miluje, že my ji přestaneme milovat a zbavíme si jí. Chlapen, přestaň snít, jo. Tak. Wow, hele, někam jdeme. Ne, my jdeme ven. Ježíš, my zase jdeme ven. To nevypadá dobře. Tam to nemám rád venku moc. Ajaj. Použijte kinezi s nádržemi a doplňte si vzduch. No my teď nepotřebujeme. Tak kam je musíme? Tamhle. OK. Transmission. Papa Flora. Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message. It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out. OK, máme jít tam, ale já se chci podívat nejdřív tady. Získám vedlejší úkol. Ajaj, to jsem rychle přečíst. Raketopunker hledáme, snachází někde v obřím hmotném rychlovači jménem Nova. What? Ježiš, to jsou ty miny, že jo? Ne, nebo co to bylo? Jo, to jsou ty miny. O, pryč. Já bych život... Ty jo, to není moc dobrý, to tak se doplníme. Jde to furt po mně? Jo, jde to po mně. Dělej, znič to. Nice. Ale já bych se tam chtěl podívat docela jako, co to tam je. Počkej, tak se podíváme nejdřív tam. Tak on jdou pěkně zničit ty bomby. Tak, máme dost vzduchu, takže se jako nějak nemusíme extra bát. Tak tady zabijeme tohle. Tak tady přistaneme, OK. Co je tohle? Emergency oxygen. A já jiný dopadl se ještě střílí. Tamhle. Bezva? Jak to? Jak to, že jsi ještě žil? Bezva? Ty, tady toho je jakože hodně, ty jo. Na prozkoumání. Je tady někde, jako, kde si můžu doplnit? Vzduch? Já bych se chtěl podívat ještě tamhle, jako docela. Kolik máme? 118 vteřin. Zničit. Ty pojď ke mně. Tak, tebe si tady takhle rozbiju, co mi z toho vypadne. Šrot. Ale tamhle si můžeme dobít vzduch. Tam se chci podívat. Tady taky si můžeme dobít vzduch. Pojď sem, pojď. Bezva, děkuji. Tak, tamhle máme další. Něco pro nás. To si taky vezmeme. Je dobrý, že tady je hodně toho vzduchu všude. Tak počkej, já to rozbiju takhle o tohle. Chci to. Náboje. No, spíš respektive. To nejsou náboje, to jsou zásobníky. Tady ale jako nic zvláštního už není pro nás. Měla tady ten družice, dělá něco? Ne. To se mi líbí to, že se takhle člověk může tady proběhnout všechno. Tak, ty umři, prosím tě. Tak už je to mrtvý, bezva. Tak. Je tady ještě něco okolo, co bych se nám hodilo. Tady můžeme přistát, ale tady myslím, že to je zbytečný. Vzduchu máme dost, zatím. Ale nevidím tady už nic jako zvláštního, co by se nám hodilo. OK, takže my se vydáme tam, kam musíme. 200 metrů. Máme to, máme jetpack, takže... No, jetpack to není, ale ty tresky, které jsou docela rychlé, když zmášneme shift, takže... Zasuneme... Docela v pohodě a je to tamhle, jo. Už je to pěkně vidět. Takže tam se vydáme, tady už asi ne. Tady si můžeme dobít vzduch, což třeba bychom si mohli udělat, že jo. Jen tak, počkej, pro efekt. Tak, super, to se vždycky hodí na vzduch navíc. Počkej, co to je? Co to je, to chci.
Hej? Hej, já jsem to chtěl. Ach jo. To bylo něco, co by se určitě hodilo. No, to je jedno. Tak je to ono, že jo? Jo, to je ono, OK. Tak, tady přistaneme. Tak, ale já myslím, že pro dnešek bychom se spolu mohli rozloučit. Já vám velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte napsat nějaký pěkný komentář, dát palec nahoru. A pokud ještě nemáte odběr, tak samozřejmě i odběr, za který budu samozřejmě rád. A budu se na vás těšit buď u Dead Space 3 nebo u jakékoliv jiného let's play. A ahoj!